pera. Slyšíš to? Ne, jsem hluchý člověk. A běž trochu dozadu, aby to nevypadalo, že jsi o 50 cm. Ještě dozadu. No, nepočkej. Tak jo, takhle. Takže ahoj, vítejte. Takže ahoj, vítejte u dnešního videa a dnešní video je s... Sandy. Tohle video bude teda Whisper Challenge a to je, že jedna z nás bude mít sluchátka, druhá si vymyslí větu a ta druhá ji bude muset uhodnout. No, takže... Alebo počkat, takže... Já jsem ale kachna. Já jsem ale... Takže já jsem ale... Kachna. Kapna. Kachna. Krapna. Kachna. Kapra. Prosím, tvé uši. Dobrý, už jsem to... Teď je refrém. Kachna. A teda věta. Já jsem ale kachna. Ale já jsem kapr. No. Drž. Je tohle, no? Co zlaguje, jak laguje. Taká, jak něco. Mám, takže... Slevy až 60% na vše. Drope. Počkej. Takže, chtěla bych mít žlutý oči. Ne. No, říkej. Chtěla. Je. Ne. Ček. Ne, chtěla. Tělo. Chtěla. Já jsem chtěla. Já bych. Počkej. Ještě jednou to řekni. Já bych. Mm-hmm. Chtěla žluté. žluté. Co? Žluté. Já. I love my heart. No, může. Žluté. Šutem. Žluté. Žlutém. Ano, ano. Ne žluté, jenom žluté. Žlutém. Ne, to modrý pryč. Žlutý. Počkej, já tě neslyším, ale co mi to tady říkám, že já někdo neslyším. Žluté. Já bych chtěla žluté oči. Oko. No ale oči, jako množně. Co? Je, ty mi tady něco připravíš, že někdo neslyším. Oči. Oli. Oči. Bo. Oby. Oči. Oči. I. Ještě jenom to řekni. Oči. Odšít. Oči. Oči. Ano. Takže to bylo, já bych chtěla žluté oči. Ano. To... Tam jde. Já bych chtěla tebe. Já bych chtěla tebe. No cože? Já bych chtěla tebe. Já bych chtěla tancovat. Ne. Já bych chtěla zpívat. Přesněj. Já bych chtěla. Ano, se to vyvolá. Já bych chtěla. Já nevím, co říkáš. Já bych chtěla tebe. Ano, se to vyvolá. Já bych chtěla tebe. Já bych chtěla tebe. Oh, na. No, tak já. Au, já. Moje noha. Na. Jau! Je to Hána. Takže, koukej tam. Je to Hána. Hunana. Sorry, já se jak to zpívala. Dělej. Já bych chtěla tebe. Já bych chtěla tebe. Jo! Aha! Jo? Jau, jak šupu pal. To je celý? Jo, mi nejde. Mě křupl palec, říkám. Já bych chtěla tebe, co to je? Já ne. To je, on mi řekl písničky.
písničky. Aha. On na mě... Počkej, Ondyho písničku, počkej. Tak když to tam... Já. Vypadám. Jak? Ji. Jak? Ještě jednou. Jak? No. Jak? Na ty. No dál. Na ty. Jak? Na ty. Jak? No, to je dobře, ale na ty. Já tě neslyším. Na ty. No, ty mi tady něco vyprávíš, ale já tě neslyším. Ne, vůbec ne. No, říkej. Potišejš to, říkej. Na ty. Tak. Na ty. Tak. Ne, na ty. Jak? Ne, na ty. Jaký? Na ty. Taky. Na ty. Taky. Na ty. Taky. Na ty. Laky. Já nevím, počkej. Na ty. Tako. Na ty. Taky. Na ty. Taky. Ne, na ty. Laky. Ne, ani laky, ani taky. Jaký. Na ty. Jaký. Na ty. Tady. Je to jméno. Laky. Ne, na ty. Já tě ale neslyším, kurva. Na ty. Taky. Na ty. Taky. Na ty. Na ty. Počkej. Udělej to ještě. Na ty. Na ty. Ano. Hrychová. Ještě jednou? Hrychová. Hrychová. Ano, Hrychová. No. Dobrý, za všechno. Já vypadám jak na ty hry. Já jsem jaký, laky, maky. Vyběr si písničku. Tak teď budu poslední já a pak. No a pak je. Kunic. Kunic. Konec života. Aby to nebylo také, ježmarja, ty seci růžový kalhoty k tomuhle sexy tričku, wow. Au, křubnou v krku. To jde, křubnou v krku. Za krkem. Ty jsi říkala v krku. Ale to se zapravila. Já jdu pryč. Tak jo. Ne, prostě to. Škr. Já mi prvé Karel Kovář. Vždycky. Kámo. Oh my god. No, dělej, prosím tě. No, teď. Takže. Takže. Neboj. Co? Neboj. Co? Neboj. Neboj. Já? Neboj. Cože? Neboj. Já ti nejdřív řeknu celou větu a potom ti řeknu jakže po slovech, jo? Takže ty to dej ten ucháč. Neboj, Karle, jsem s tebou. Neboj. Já nevím. Neboj. Já tě vás neslyším. No, a máš mě snad slyšet? Ne, ale já jenom co... Počkej, já jenom... A ty mě slyšet nemá. Já vím, ale já jenom, jako, já vidím jenom tady to. No teď jo, tak počkej. No právě, prostě ale já ti mám... Cokoliv, co v tom vidíš prostě, já ti potom řeknu na konci, tak šup, ocha. Takže. No. Neboj. Ty, já nevím, ty. No. Se. Se. Jsem. Se. Neboj. Lebo. Neboj. Nebo. Neboj. Se. Karle. Neboj se. Karle. Anabelky? Karle. Neboj. Se. Karle. Takhle. Karle. Jo, Karle. Neboj se, Karle. Neboj. Neboj se takhle.
Karle. Neboj se, Karle, neboj. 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 Neboj? No? Se? Neboj se, Karle, neboj. Jo, aha. Ježiš, takže neboj se, Karle, neboj. Tak jo, takže... Takže to do end světa, takže čau. Takže teda loučím se s váma a u příštího videa. A když tak... Takže čus. Moje musicly máte tady. Její Instagram máte tady a můj Instagram máte tady. Ahoj. Ahoj.